Čau, ve Strategic Games a vítám vás tady opět na Zaplay po dlouhé době a dneska si tady chci dát takový pohodový arms race a doufám, že se vám to bude líbit. Teďka jsem začal a pokud byste se divili, proč se jmenuji Daga Seconds, tak jsem si koupil druhý účet, abych nemusel pořád čekat, až mi skončí bany tam na tom, protože tam dostávám bany za úplné blbosti. Pro někoho to je blbost, pro někoho to je důležité, ale pro mě to je prostě blbost, protože třeba, co bych řekl, třeba vyhodím hráče, protože proto tým hlasuje a neumí třeba hrát v kompeťáku. A za to, že ho povolím, aby ho vyhodili, tak dostanu ban. Takže to je takový nepěkný, no. A ještě když je to ban na 7 dní, neřeknu, kdyby jsem třeba dostal na hodinu, na dvě, ale na 7 dní, to se mi zdá trošku zbytečný. Tak jsem si koupil tenhle ten účet. Teďka jsem na Arms Race, protože vlastně vydělávám ten rank 3. Abych konečně si mohl zahrát nějaký ten kompeťáček. Takže tak. Score zatím není moc dobrý. Je to 2-5, ale zkusíme se ještě nějak vytáhnout. Vidím tady ten problém. Máme na to času dost. Ježíš, tak se tref 6 zásahů. Ach jo. Doufám, že jste rádi, že tady je po dlouhý době takový videjko. A že vás to bude balit. Tak pojď. Vím, že tady někde seš. Nice, trefili jsme ho. Z full outu. Tak pojďte ještě někdo, přece je budu čekat sám na vás hoší. No ano, musím je tady hledat a to je špatný, jakmile je musím hledat. Tam jste nikdo dovolat nebude. Toto video bude takový kratší, jenom tak. Byste neřekli, že to je nějaký dlouhý a nudný. Každopádně jsem přemýšlel o tom, že byste mi mohli psát otázky do komentářů a já bych vlastně natáčel tady to s tím, že bych odpovídal na ty otázky a tím pádem bych si krátil čas u toho dělání ranku. Takže pokud máte zájem o nějaký ty otázky, tak vůbec nemám problém, abyste mi napsali do komentářů a já vám tady na ně budu odpovídat, protože přece jen takhle suchý by to nikdo neměl rád, že suchý jak chleba bez másla. Ano, mě jen tak teďka napadlo, takže jo, pěkný, nádhera. Dobrý, tak dneska mi někdo řekl, že se prostě netrefím, tak se netrefím. No, už to docela stouplo, jako si myslím. Teďka vám tady prolnu screen, jak jsem hrál dneska Arms Race a byl jsem první, dával jsem to i na Facebook. Pokud nemáte nikdo like na mý facebookový stránce, tak určitě nezapomeňte dát. Jmenuji se tam Daga Design v odkazu, ale normálně jsem tam jako Daga, takže určitě si mě tam najdete. Dávám tam všelijaký jakovýhle ty fotečky. Nikdy videa, co jsem vydal, takže určitě tam nezapomeňte něco šoupnout a bojte se toho. Nějak můžete i napsat do komentářů, co byste chtěli, jak točil tady na Zaplay, protože už jako mě docházejí docela nápady a všechno, co chci točit, tak to buď točím u mě na kanále, nebo tady točí někdo jiný a chce to tady trošku prostříbřit, aby to nebylo pořád dokola. Takže pište nějaký příběhovky třeba, kdo by chtěl, tak určitě nějaký vaše nápady tam napište, pokud jste to do této minuty nakoukali, nebo jste dokoukali, to v podstatě jedno, vy víte, o co jde. Ano, stále nám dominuje, tak nám přestane dominovat. Ano, to je zase on. Já nevím, já mám prostě na to dominování smůlu, no. Ne.
Ne a ne hlavu trefit. Ach jo. Je to škoda. Jak jsem ještě chtěl natáčet třeba CSko tady s nějakýma členama ze Zaplay, tak třeba kdo na to kouká tady za Zaplay a chtěl by být mým hostem tady v CSku, Farms Race nebo prostě něco, tak určitě dejte vědět, nemám problém se s váma dohodnout a že jsme si zahráli takhle v klidu, pokecali o tom, co je a co není. A v klidu tady vyřešit nějaký ty věci. A mohli byste mu i položit nějaký otázky na něj, takže v pohodě nemám problém takhle někoho přizvat do tohoto hovoru našeho. Tak. A já už tady nemám co říkat. Jo, vlastně ještě jsem něco chtěl říct. Chtěl jsem říci, že teďka vlastně začíná nová grafika, máme nový styl, takže pokud určitě chcete grafiku na váš kanál nebo prostě na něco, budou teďka i slevy, uděláme i nějaký ten den, kde budeme dělat grafiku zadarmo, jsem vymyslel, tak určitě teda nezapomeňte dát like na ten můj Facebook, kde se to všechno dozvíte a to je asi teda všechno. A pokud se vám tady to video líbilo, určitě nezapomeňte dát like. Pokud ne, dejte dislike a napište proč. A budu se na vás těšit u dalšího videa. A čau.